Tak jo, mám obrovskou radost, že vás můžu vítat zpátky. Přátelé a kamarádi, přeji vám krásné League of Legends odpoledne. Tak jako předchozí dny i dnes se hlásíme s nějakým tím updatem ohledně European Masters a taky s dalším zápasem. Řekl jsem sice tak ledabyle s dalším zápasem, ale tenhle ten zápas bude velmi pravděpodobně zatím ten úplně nejdůležitější, který v European Masters budeme sledovat. Naše drahá eSuba se dostala z play-in základní fáze do play-in play-offs. Ano, ačkoliv to zní trochu složitěji, je to víceméně takový předehrávka celého samotného turnaje European Masters, kde naše dva československé týmy byly vysazeny a bylo na nich, aby se porvali ve skupině s dalšíma třema týmama podobné úrovně o to, kdo si zahraje v hlavní fázi. Jedna poslední série tedy rozhodne o tom, jestli eSuba bude ten tým, který si zaslouží svůj spot v hlavní fázi a bude zde reprezentovat Českou republiku, či to budou italští Raccoon. Jedna BO3 o tom rozhodne, Petr Ksnapírák, na druhé webce klasicky Roman Dufek a máme s tím Romčo, že můžeme jít na to. Jediná možnost, jak zabít Maoka je, tak je právě na levelu 4, ale přes saplinky se to dělá blbě. Ikki dostává slovo, přichází Lee Sin. No, ale to je velký all-in na chudáka Ikkyho, který stíhá flečnou přes zeď, teď bude muset dělat všechno pro to, aby utekl Pluximu. Nicméně jeden kill sebere Robocopa, najednou Pluxy má problém. Dobíhá Kohle, který ještě pohlídá svého junglera, aby zůstal safe. Ikki s hodně agresivním pohybem mezi dvě věže soupeřící. To ale neznamená žádnou tragédii, sice to Davida Jakeyho Jakubce stojí život. Ale ten kill tam padá pro top lanera. Hele, preferent chain of corruption? Co z toho? No, přichází z boku očiš random, ten chytá hnedka jeden kill, tankuje věž a celou dobu by měl mít frozen tomb. Navíc zase žere Tahmkench, to je agro minus, Ikki stále ještě žije, Dennis zabíjí Radeše nějakým zázrakem, Popsy ale stále žije a Dennis znovu umírá. Ještě z těho trejnout kill, ale Kohle najednou jde po Rufusovi. Rufus ještě dává emote a vysmívá se enemy midlanerovi mezi tím, co stojí pod věží a dostává damage. A SUBáci našli perfektní dive. Dva za jednoho, Dennis znovu hladovej, Dennis znovu tankuje věž, úplně ignoruje, je mu to prostě boost. Ale pokud je díky tomu schopný nabrat killy a nabrat advantage pro jeho tým, tak to tolik nevadí. Oni vidí teďka, ano, měli by. No, nevidí. A není chill to vardu, ne? Oni neví, Robocop půjde jako první do Maoka, je najednou skáče Kohle, ten dostává stun, dobrá reakce, za ním jde okamžitě Ikki. Random skáče přes zeď a pouští se do Kohleho, který padá k zemi. Ikki je na killing spree, najednou Rufus tam stojí sám, padá k zemi Denny a přeci jenom. Tahle pozice pro LeBlanc, o které jsem mluvil a která se zdála být nebezpečná. Přece jenom nebezpečná byla a LeBlanc, který sice umírá, ale my odevzdáváme dva killy a taky k tomu shutdown. Nikdo přesto ale zkouší protlačit dál. Potom se flashuje dopředu random, získává soupeřící flash, to byl Radeš, který musel jít defenzivně až skoro k Nexusové věži, najednou dopředu jde Maoka jako první, sleduj Dennyho, ten znovu použil flash do enemy báze, ale Radeš ještě stále žije, až teď ho doráží Ikki, shutdown sice padá pro Kohleho, ale stejně jsou SUVáci přečíslení, bohužel pod enemy věží, ta stále stojí a stále drží, Denny znovu umírá, SUVáci stojí v enemy bázi a nemají cestu ven, Kohle dává damage, to je jeden shutdown pro Maokaje, pro Rufuse si chce dojít sit a jediný, kdo přežívá, je Robocop. Tohleto se SUVákům hodně nevyplatilo a tohleto hodně přehnali. No ještě, a Robocop asi taky zemře, tenhle trefený chain zpečetí jeho osud. Shutdown i z Robocopa, teda bere Reblank. Baron Nashor tam je, to, že Robocop zemřel je problém, na druhou stranu Random je živý. Lissandra společně s Varusem můžou lecos udělat. Otázka je, jestli to vlastně stíhají. Jak jsme mluvili o tom, že ten Baron Take není zas tak rychlý, Kai se dobíhá až teď. Baron má pořád ještě dostat dost životů a Random nedělat problémy. Navíc LeBlanc nemá moc many, teďka dostává lanternu, takže je tam i díky ní vize. Lanterna už ale za chvíli nebude k dispozici, Dany může poukovat, přichází účko, tam Kenče, teleport, Renekto, na Esuba dovnitř. Nejsem si ale jistý, jestli něco dokážou, protože jediný do toho... Oh my god, Ježiš Maria, Ikki! Vemte si mě! Měj se mnou děti! Ikki vyžírá dalšího Barona! Double kill pro Robocopa! A Ikking je zpátky na scéně! Myslím si, že je to úplně v pohodě, dokud znají pozici LeBlanc. To je úplně to nejdůležitější. Většinou potyček prohrávají, protože neví, kde LeBlanc je a ta je prostě flankne.
Nicméně v tenhle ten momentový. Evidentně žádná smite battle nebude, protože Ikiri na engage dostává death sentence, je stažený do boxy, tady je random, který přiskakuje a měl by zvládnout zabít Maokai. Zvláštní, oni burstnou Maokai jako první, to jsem netušil, že půjde. Jeden kill tady Ezu a má, Zenik chytá hooky jak Pokémony tuhle tu hru, úplně každý hook, který kdy tady letěl, letěl přímo do něj, ale i teď zvládl přežít a to je to hlavní. Ravish padá k zemi, byl tam v té zóně, byl tam v těch stopočích, nebo co to sakra má, ale dostal Frozen Tomb a Ezuba jde ukončit první zápas. A vypadá to, že čeští kluci to zvládnou a vybudovali si výhodu do této BO3 série 1-0 proti Italům, kteří byť jsou seed 1 ve skupině, tak se tuhle hru nezdáli být lepším týmem. Přes Mickey Train, tak přes Kmečku, to jsem řady úplně Denisky tak neměl, ale no, i ten all-in potenciál z Prezdy Attack se za tím W odmí spočil. Když nedej bože Nautilus něco trefí, tak instantně Danny, pokud nemá flash, tak jde. To hard, ještě jedný Scorchion je early game hrdina, Jiki se pouští do LeBlanc, já myslím, má Distortion nebo ne, chytá fakt hodně poškození. No ale Jiki je bohužel jenom smrtelník a First Blood je teda něco, co se mu nevyhne, bohužel ne tím směrem, který by rád. Jiki teďka čeká na ten správný moment, přichází Olin, ale tady je Renekto na to je bait. Tady okamžitě teleport, to té subiti na to reagují, Sid by měl zemřít velmi rychle, ale to bude stát život minimálně Zenio, který umírá i přesto, že má flash. Nevím, jak je to možný a nevím, co se s Denim dneska stalo. Přesto ale z nějakého důvodu jsou tady esubáci ve větším počtu. Robocop sbírá jeden kill na Renektonovi a chaseují ještě zbylé dva hráče, Cole a Ploxy, který utíkají směrem na podside. Tam taky utečou Rarish, ještě má co dělat, aby zdrhl, ale má tam Bloomu, takže se stěne odpálit. Jake ho naháněl docela dost dlouho, ale nemyslím si, že by z toho musel mít strach. Pokud má, on nemá účko, a utíkej, kámo. Utíkej a utíkej rychle. Sleduj Koleho, je hrozně důležitý, kde je ta LeBlanc. Celou tu dobu musíme sledovat LeBlanc. Dobrý bullet time na tři hráče, ale většina esubáků stíhne backnout, jedinej Rufus. Dostává Dredge Line, najednou jde dopředu Renekton, je tam box, Rufus nemá moc životu, pokud přijde flash, tak je mrtvej. To se děje, ale okamžitě to do něj otáčí a myslím si, že tenhle trade za to stál. Co za to ale nestálo, je jeden z mrtvejch hráčů z frontlinky esuby. A to je samozřejmě random. Sleduje Jakeyho, jak se snaží zastavit vlnu minionů pro to, aby soupeř nemohl pushovat midlane. Ten kluk je genius! Sama no kouzi dato, kaodo ni mo kikamuwei! Omae wa mou shindeiru. Nani? Najednou to stavuje zpátky přes protobelt. A musí to zabít Jakey, který tam má Dark Passage. Vrací se zpátky k minionům, tam je jenom Nautilus. Rozhodně nepomůže a výborná práce. A kolaps takzvaný od té suby. Když jsi mrtvej, tak nemůžeš dávat damage. Ale to bude minimálně ultimátor, jo. Sice dobrý hook, ale nevím, jestli Esuba fakt se fightí 4v5. Vypadá to, že Robocop se toho nebojí, on dává účko, skáče na Rareše, že by to zvládl! Aspoň trade nějaký našel. Rufus ještě nachází dalšího z hráčů. Esuba nakonec bojuje 4v5 a jim to úplně jedno. Jejky jde dopředu, potáčí to zpátky. Zvládne vzít Renektora, ale má stopoče, shutdown získává Jejky. Kole dostává slow, oni po něm flashou v oba dva. Tady Clash of Path, Jejky stále čeká. Nedostane se ale dopředu a není potřeba. Zvládl to nějakým způsobem uhrát. Byl to hlavně Olaf, který teďka vytvořil obrovskou tlustou bariéru. Ta nedovolila hráčům týmu Raccoon se přes ní dostat. Už jenom kvůli Baronovi. Budou mít hlavně ty objektivy, tam budou zaraz. No. Budou mít hlavně propušovaný v obě dvě strany, který najednou by vytvářeli obrovský tlak na soupeře. A jdeme dál. Tohle nebude Nautilus, ale přichází skvělý bullet time. Zeny nemá moc životu a jeden z hráčů umírá. Sleduje ale Jakeyho, ten stále ještě žije, 10% životu Ragnarok za play. Je tam i Guardian Angel, Robocop bude muset použít dvojitý Včko, dobrý sidestep pod Ploxion, on to otáčí zpátky a kupuje čas. Tohle bylo Sudoku, Harakiri, všechno použitý, co jenom jde na záchranu svých spoluhráčů. Bingy přichází na Barona, tohle je chytrý. Oni si uvědomili, že sice nezískají Ocean Soul, že sice nejdůležitější Soul půjde pro enemy, ale nemá cenu kvůli tomu zahodit celou hru. A jestli můžeš to vytradovat za kill a rushnout Barona, zatímco random bude zběhat v báze, aby dobil k Baronovi a tam otevřeli fight 4v5. Je to war! Teď to zkusí naopak Ploxy. Ploxy nemá moc co ztratit. Půjde po Olafovi, půjde po Irikim, půjde po Smiteu, trefuje Sonic Wave. Nejde dovnitř, dva půjde. Na toho. Denis se znovu nechává odchytit. Jaking musí jít. Jaking jde dopředu. Vychází Smite. Má to Barona. Jaking to má znova. Jakubec, vole, kam to chceš? Tohle je velký špatný. Rufus dává hook na to, aby chytil toho kanona a přitáhl ho pod věž. Tím pádem rychleji zemře díky damage od Zenio. Denis si musí dávat ultra pozor. Třetí inhibitor právě teď v obležení Kole má skvělou pozici, zase o něm nikdo neví. Dokud o Kolem nikdo neví, tak je to prostě problém. Aftershock od tohle je hodně blbý.
Random nemá vůbec nic ready a prostě tady zemře na kole o kvéčko. Vypadá to, že Suba prostě ztratí další zápas. Takže budeme svědky dramatu, protože jestli jste chvilku měli pocit, že Suba už tu PO3 zvládne a že jsou tím lepším týmem, tak přichází italská eskadra a ta dělá velké všem fanouškům na českém streamu. Protože ve 40. minutě končují zápas. Půjdou divenout, ale opravdu půjdou divenout Rufuse. Ten stojí stále pod věží, bude mít i Greyhawk. Je to divování někoho, kdo opravdu hodně vydrží, ale nejspíš to vyjde. Dokonce přišla ultimátka Kole ze nice. A Robocop, který neokamžitě naportil, zvládne vytradovat. Esuváci hnedka srovnávají v zápětí. Umírá jenom a pouze Rufus, kterého zkoušela trojice italských hráčů divenout. Jinak Jakey skáče do dvou hráčů, tady dokonce používá kickblock. Si neměl ultimátku nebo co? Měl. Ale kdyby zmáčkl, tak by se naútil přímo mezi Senou a tam Kenče. Tady je problém z pohledu Seta. Ale tohle by mohlo být. Set sice získává kill na Rufusovi, ale je to hnedka v tradu, ne? Psit umírá. Denny, který byl v Devoreru, stihl dorazit tady mi supporta. To trade supporta za supporta. A to si myslím, že je pro SUV dobré už jenom kvůli tomu, že Inferno Drake padá. Dal smite a Jakey to dorazil, když to mělo dvě killa. Takže ty on vlastně outsmitnul člověka bez smiteu. Ale to je jedno o tom jindy. Teďka sledujeme Jakeyho, který má problémy na botlane a potřebuje se dostat rychle za randomem, to se děje. Denny přichází s účkem a tohle je výborný. Tohle je výborný. Čeští hráči teď pokračují dál. Chtějí chytnout Rareše. Rareše chaseuje Robocop, ten použil ultimátku. Dva killy pro SUVáky a v zádech je Rufus. A má i tady Dennyho. Nějaký ten snare. Věž možná padne, protože přichází Herald. SUVA získá další peníze. Evidentně respektují nepřítomnost svýho toplanera a budou na něj chtít počkat. Stále ještě recalluje Robocop. Zbytek týmu italského celku rotují směrem na mid, aby získali alespoň věž. Jakey na jedný dobrý kvéčko, možná by Plaximo mohl porsnout něco málo v jednom stunu, ale on nezemře, ta miasma tam přišla včas, ale přesto má Jakey problémy, on má stopoče, cooldowny porsnuty, tady je Robocop, to je 4v5, padá k zemi set, výborná práce od českého týmu, flash od Rufuse, pro něj jde a spapá ho, nejenom von, ale i random, kole padá k zemi, Esuba by měla jít pro Barona. Jakey securuje tím tenhle objektiv. Rareš si je vědom toho, že je v háji, pokud po něm skočí Lee Sin a malinko intí, ale kupuje zároveň čas, protože tady už je Pantheon, který intí taky. To je v pohodě, takovej krásnej italský inting přichází, pokud to všechny nebude stát život. Ne, nebude, je to ready. 13 kill pro Esubu, there we go, hele, random nemá manu, ale přesto tam hodí účko. To je v pohodě, ono Rufus volí, že pojď lajzni, no, krása. Začínají bouchat na dveře soupeřícího botlane inhibitoru. Hrá ještě jeden z mála hráčů, který ještě má damage, ale potřebuje dokončit. Je tady flank od Seta, ale ten skočil dopředu a zjistil, že nic nedělá. Najednou Set je na pořadníku. Kiko Dejkyho přímo do prostřed. Přichází Rareš, který najednou zemře. Skvělá práce od Dejkyho. A další polova to pes od Esuby. Double kill přichází pro Cassiopeu. Esuba bere 17 killů v té leře a jde dokončit zápas. Jedna věž padá, druhá věž padá a je to jisté. Česká republika bude mít svého zástupce. V hlavní fázi European Masters Česká republika bude hrát o 150 000 euro. A Esuba pokračuje dál a Italové končí.